Piješ, toho zbudíme, neboj. No hele, já s tebou sud piva sám nevypiju. Hey, what's up, Ruby? A, on byl. A někdo je? On byl. Dáš si je tu někdo? Je tu někdo? Mrguj se. Halo? A slyším frisbee, ale nevidím, nevidím toho apportmana. Doslova jsem nebyl ani neviditelný, jako byl si kolem mě. Když jsem nezažil slepýho vetřelce, a to vidíte skrz stěny. Ty vole, Ruby! Vetřelci nevidějí skrz stěny. Jo, cítíš pár. Vidějí. Oni cítí, nebo to nevidějí, oni cítí. Kdo mě šel zase ze zadu? Ten můj černý ocas vás nějak láká, pánové a dámy. No, kdyby byl větší. No, co prosím, ty vole. 2 metry je ti málo? 2 metry, jenom. Hej, jak se tomu ten šulin vyhnul, to musím to udělat. Já hraju za Mario a Díka. No tak, já si to musím hrát. Jo, oni mají vlastně predátora nasysané, prostě proto. Já nemám na to. Já tu měl duel, to jsi mi nemusel vyžírat. Mina, je hele, je hele, já bych bylo šápu. Detektor min, no. Brokovnice podělaná. Do prdele, já nemám tak rád ty brokovnice, ty vole. Nestřílej po mně, do piči. Pál po něm, vším co máš. My jsme spolu. Já jsem, ty jsi náš? Ano. Je, sorry. Ježišmarja. Já jsem nedal tým, já to se teď vlastně. Ježiš, sorry. Tak jo, ještě jsem mínusu navíc, no dobrý no. Asi jsem na týho vetřece prostě poprosil, tak sorry. Trošku jenom. Ale tož. Kdo mi to asi ukrát tady? Co se povedlo ten. Píčovina, ty. Musíme do tunelu. Tunel Blanka je někdo? Hledeš, jo, někdo tam je. Něco tam je, no, něco málo. Něco málo černo tam je. Maňko! Prvěl to mě ve třeba se ignoroval mě. Pičo, já se... Wow. Moje banal s ním jenom kvůli vetřelcovi, tak jo. Do prdele, no, mina. To. No jasně, že mina. Fuj. Můžete si ty mini strčit někam? Já to si tam napredal, to asi zvolá. Tak jestli vás budu šikanovat, tak on to... Ne, nebudeš nás šikanovat s minama. Žádný no, takový... Moment, vás to bude šikanovat, tak já se jich zbavím, ale... Furt žijete. Jo, ale používejte všechno, aspoň je sranda. Božem všechno, ale nemůžu na ní zasranou baterku. To. Kde je dobíječka do piči? Nic jsem byl už dávno. Já, šmudla našel. Kde je někdo? Somebody, everybody? Ty vole, tady nikde. Já tady teď běhám a... Ty vole, já jsem snad na úplně opačným konci mapy, než jsou všichni ostatní. Ano, tak. Já jsem třeba i. Emu! Nebylo třeba, ho letěl dis. Ty vole, kolik vás tam zas je? Vy jste si stoupili tak hezky přede mě, protože jste oba dva dostali diske. A ten disk se mi jednou vrátil a druhý dostal facku. No? No, já vám dám se nabíjet, vole. Na stran. Malý. Ze suchého se stává tak trochu detektor není. Teď se mačka to Ečko, kvá. Brokovnice, no, tak to jsem totiž nestihl to Ečko. Viděli, co máme naváděno ještě. Co, naváděná brokovnice? No, není. Ne. Nenavádějte ho na takový píčoviny. Budu navádět plazmou.
Ne, tu si taky nech. Já. Zajebal jsem s tebe za letu. Ale i tebe. To už jsem mluvil. Jako já se zajebal. Ty vole, to byl granát, ne? Dobře, no, jasně. Když půjdu já, tak mi obavuje, jasný. Chápu. Takovej smajlík, že tu máme takový suicide squad, ty vole. Já nic netrefím! Jo, tak se trefil. Ale jo, trefil. Ale moc ti nezbylo, co? Moc to je teda. Moje tak tak. Kdeže jsem tě nechal na čatýho? Pojď sem pak. Stojím, žádný černý, já trefím. Já trefím k man. To nemůže nechat bejt prostě. Ty vole, jsem tak křivej, až to není hezký. Co to? Ty vole, teď jsem tam jenom lítal, vole, jak mrtvolka. Pojď. Kouzelník, všechno fuč. Já ti tady nebudu přes tomu půjdu nahánět. No to mě nenaháněj. Tak se pojď nechat zabít. Hle. Jak to? To proletěl skrz tebe, jo? Jo. Jo. Ty jsi dobrý čar, dělíš ze mě kost. Boba brokovnice. A brokundláda. Jauta bolí. Au. A co je? Jau. Černadě to, pojď sem. Jade, jak jsem ti mohl takhle tyhle... To nesmíš na dubu. Ne, hajzle. Tak, jde. Hej, co? Aha, skvělý, no. Brukovnice. Já jednoho naběhnu ze zadu, chci zmáčknout Ečko a dostanu brukovnici. Pěkná vypínačka. To se musí nechat. Ta zabolela. Hej, to bylo moje Ečko, zas ta brukovnice. To prdele. Ale jako s tou brokovnicí jede jiný bomb, jestli se vyjde. Hej, oni normálně jedou zajíce, vole, jeden běží přede mnou zády, abych já chtěl zmáčknout to Ečko. A vždycky, když ho dobíjám a mačkám ho, tak dostanu brokovnici. Oni to dělají schválně, tohle, to ale. Hej, a. No tak tentokrát to aspoň nebyla brokovnice, beru. Ne, už na mě mluvila matka. Půj, já jsem vlastně zajít schoukám. Hovado. Člověk nemůže ani jako se pojít do monitoru. Co to? Že jo? Hej! Kdo se mi zase stral? Ne, to bylo, mám to ještě jednou. Hej! Už jsem tam měl Ečko na dodělání. Rubej! Kazíš mi to. Taky dostal. Kde seš? Pak. Jak jako, že nemám energie? To tak to nebylo potřeba, ale... Nechytačka. Dostal facku, ode mě ještě leže, ale nemusím mi dávat brokou. Yeah, sorry, sorry, sorry. A se celek? Já učím trv! Konečně první bod. Z toho vyspou... Jo, vlastně jo. Já nespou prso, já jsem prostě náhodně vyspřel, protože jsem zrovna jako smrtal. Jak ten měl aspoň sežrát, kurva? Já furt zapomínám, že ten predátor to, ne, funguje s těma maniakama. Já mám taky s tím občas problém. Ježiš. Dopr...